Ahoj děti, jsme na straně označené H3 a pouštíme se do třetího cvičení. Zadání tentokrát přečteme všichni společně na hlas. Jdeme na to. Přečti a napiš ano, ne. Co budeme číst? Prohlížím si ty věty, na konci jsou Otazníky, takže my budeme číst otázky. A jsou to otázky, na které se odpovídá ano, ne. Takže na konci té otázky my neklesneme hlasem, ale zvedneme ten hlas. To je potřeba si nacvičit. Nebojte, nic vám utíkat nebude. Budeme to číst společně a na hlas. Budeme jenom číst, na otázky odpovídat zatím nebudeme. Nadechněte se a čteme. Má kozel parohy? Nahoru, výborně. Další otázka. Má husa house? Zatím neodpovídejte. Další otázka. Holí se táta. Tak, další nádech. Hází se nohou. Další má jelen dvě nohy? Nádech. Jí se jahody? Má kozel parohy? Tak a tuto otázku už jsme měli, takže jsme si nacvičili, jak se čtou tyto otázky. No a nyní se můžeme připravit. Otázku si přečtěte, nezapomeňte na konci zvednout hlas. Tak... A je to pravda nebo ne. Stačí, když mi ukážete palec nahoru nebo dolů, anebo barvičku obdelníku. Ne. Jelen má kolik nohou? Čtyři. Tak, jedeme dál. Je to pravda, nebo to není pravda? Čím se hází? Rukou. Tak. No. Tady je to u někoho sporné. Tak. tato se holí, pokud nenosí plnovous, ale když je ten plnovous hodně velký, tak si ho sestřihávají, což může být také jistá forma holení. Tohle, to jsem zvědavý. Ne. Kozel nemá parohy, ty se rozvětvují, ale má jenom rohy. Ano, jahody se jí. Husa má se. Výborně. Agátka nás chválí, takže nás chválí za to, že jste dobře připraveni na samostatnou práci. Takže vy nyní samostatně budete číst otázky, budete odpovídat ano, ne, buď budete psát ano nebo ne, velkým tiskacím, a nebo také můžete zapisovat pomocí psacího písma. Ano, ne. Ale jestli říkáte, že neumíte N, tak umíte M, a no uděláte teda potom o jeden kopeček méně. N má jenom tady dva kopečky. Takže zvládnete i tohle. Záleží na vás, co si vyberete. Jestli budete odpovídat takhle, anebo takhle. Nyní, prosím, přerušte video a samostatně. Ano, vyřešte celé cvičení. Vraťte se, ještě porovnáme řešení. Tak, děkuji. Tak, půjdeme hnedka do toho slibovaného řešení. Tady je to tiskacím. A vy jste to někdo? Ukažte, kdo? Hmm, je vás dost. Psali psacím. Má kozel, parohy. Ne, má rohy. Má husa house? Ano. Holí se táta? Ano. Hází se nohou? Ne, hází se rukou. Má jelen dvě nohy? Ne, má čtyři. Jí se jahody? Ano. Máte? Ne, ano, ano, ne, ne, ano. Výborně, zvládli jste. Gratulace!